Klubovka! Rozhovory, hudební novinky, pozvánky na akce i tvojí kapely na klubovka.tv.cz. Píš Klubovka TV s dvěma O a jedním F. Ahoj kamarádi, chtěl bych vás pozvat na vystoupení kapely Almara v Sekeřicích na Hliňák Festu, kde mimo jiné vystoupí kapela Koda, Radek Řezníček z Alžběty a spousta jiných kapel z české rockové scény. Budeme moc rádi, když se zúčastníte a potěšíte nejenom nás, ale i pořadatele. Díky, Almara.